Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny milovníky zvířat a všechny fandy hry Planet Zoo u další epizody ze série Planet Zoo na kanálu Krobot. Takže díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře, jsem rád, že sledujete a protože vy sledujete, tak já natáčím. Co nás čeká tady v té epizodě? Tak jednak vidíte, že tady stavíme ten výběh pro ty hrabáče, takže to bude ta první půlka. Postavíme si výběh pro ty hrabáče, uděláme jim tam nějaké to vnitřní vybavení, nějaké pelechy a v té druhé části se půjdeme podívat po naší zoologické zahradě, kde nás co trápí, kde je co potřeba opravit nebo upravit, předělat, vylepšit. Takže to je to, na co se podíváme tady v té epizodě. Jako první teda stavíme ten výběh pro ty hrabáče. Jak už jsem předesílal v několika předešlých epizodách, pomaličku se chýlí stavba tady v této zoologické zahradě pro nás ke konci, takže já tady nacházím nebo hledám ty hluchý místa, kde je nějaký, jakoby řekněme, volný prostor, snažím se je zastavět, tak aby to bylo opravdu nějaký komplexní celek. No a jedna z těch částí, jedna z těch volných ploch byla právě tady za výběhem medvěda ušatýho, tajvanskýho, takže tam jsem se rozhodl, že bychom mohli postavit nějaký výběh, no a protože tam toho místa nebylo až tolik, tak jsem si říkal, že to bude nějaký zvíře, který nepotřebuje moc prostoru. Jako první mě teda napadla panda červená. Říkal jsem si, že tady udělám výběh pro tu pandu červenou, je to vděčný zvířátko, pěkný, já ho mám rád. Moc pěkný výběh pandy červené je třeba v zoologické zahradě v Ostravě. Nicméně u té pandy já jsem chtěl stavit nějaký takovej to tu bariéru kolem, tu dřevěnou, jenomže ta panda červená by mě po té bariéře vylízala ven, takže jsem si říkal, že to bude muset, a nechtěl jsem tady dělat žádnou díru do země, nechtěl jsem tam dělat, ploty tam ani vlastně nejdou, musel bych to maximálně dělat cihlový, takže nakonec jsem se rozhodl, že to musí být nějaký zvíře, který mě po těch dřevěných palisádách nebude rozít, no a jasně, jednoznačně to teda vyhrál ten hrabáč, takže proto stavíme výběh pro hrabáče. Už máme teda samozřejmě tu ten výběh, jakoby to vyhraničení postavený. Další věc, co já jsem tady vlastně zvolil po zkušenostech z minulých zoologický zahrad, tak ten hrabáč je docela plachý zvíře, tak proto jsem ty výběh udělal takový vysoký, no a ti návštěvníci se budou dovnitř dívat právě skrz ty skleněný jednosměrný skla, okna, takže to je proto, aby ti naši hrabáči byli v klidu a aby se nějakým způsobem nestresovali, protože v těch jedné té zoologické zahradě jsem měl, a to nebyli vlastně hrabáči, to bylo něco jiného, ale ten hrabáč je docela plachej, plno těch zvířat, kam ten návštěvník může k němu do výběhu, tak mně přijde, že jsou plaší, takže proto tady ta vysoká bariéra a proto ty jednosměrný skla. Předto si ještě stavíme malinký plutek jednoduchý, aby jsme to tak nějak řekněme přikrášlili. No a už se můžeme jít vrhnout na tu stavbu toho vnitřního interiéru, to znamená toho vnitřku pro ten výběh těch hrabáčů. Tady z té druhé strany už je za chvilku řeka, takže já už nebudu tady potom stavět další výběh. Maximálně jsem si říkal, že bych tam mohl postavit nějaký stáneček nebo dát tam nějaký záchody, protože tak nějak jsem si v posledních epizodách všiml, že tam, kde postavím nějaký stánek, tak opravdu tam teda ti návštěvníci začnou chodit. Sice ne teda v davech, ale myslím si, že třeba kolem toho pavilonu toho tygra jsem umístil dva stánky a mám pocit, že je tam teďka těch návštěvníků trošku víc, než tam bývalo. Takhle, jsou tam aspoň nějací, protože hnedka po tom postavení jich tam zase za stolik nebylo, takže je možný, že bychom mohli dát tady z té druhé strany nějaký stánky, nějaký sezení, ale uvidíme, jak nám to tady bude vycházet. No, tady už děláme ten vnitřní interiér toho výběhu. Já jsem to těm hrabáčům udělal vlastně v travinách, no a to byl další problém. Oni tam vlastně moc toho zelení ti hrabáči nechcou, jo. Tam se nabízely dvě varianty, buď to udělat v tropickým, a nebo v těch travinách. Já jsem se teda rozhodl pro ty traviny, takže jedno z věcí, které jsem těm hrabáčům nesplnil, tak je jakoby to množství té zeleně, které oni tam potřebujou, to jsem teda přesáhl úplně maximálně. No a dalším velkým voříškem teda byl ten přístřešek, jo.
Já jsem tam původně chtěl dát nějaký ten, co je vlastně představěný, že jsem si říkal, že ho tam zase nějakým způsobem zabuduju, no ale on jim žádný tady z těch představených nebo předpřipravených přístřežků v rámci té hry nebyl prostě dostatečně dobrý. To jsem vůbec nepochopil. Docela jsem se na tom zasekl, i když jsem tam postavil nějaký desky, tak prostě oni to nebrali vůbec jak přístřežek. Tak pak jsem se rozhodl, že to vyřeším malinko jinak a udělal jsem jim tam díru do země. Já jsem si tak říkal, že když je to hrabáč, tak určitě hrabe, takže by měl být schopen si nějakou noru vyhrabat. Tak jsem se rozhodl, že tam prostě udělám takovou džuznu do země, nebo řekněme takovou noru, obskládám to nějakýma šutrama. Nakonec to bylo za mě úplně to nejlepší řešení, co jsem mohl dělat, i když jsem teda nedosáhl na 100% té jejich potřeby, to nevadí, ale nějaký zajímavý přístřešek to pro ně byl. Takže doděláme si tady ten přístřešek a budeme se podívat na nějaký to vylepšení, co se týče toho těch hraček a toho jídla. Naši hrabáči se tady už pěkně zabydlili, koukám, no samozřejmě prostě jedeš natáčet a on si hodí bobka, to nechápu. Tak, výběh máme hotovej, ještě tady samozřejmě musíme dát nějaký tác na krmení, nějakou vodu, protože já jsem jim sem nedělal žádnou vodu, tady si nějaký štrapáruje, tady si nějaký prostě jde na špacír. Trošku teda zepředu mě přijdou jak prasátka, že jo, když si ho zastavím, ukáž. Tak ten jejich čumák, to je prostě jak prase, nevím, jestli má prase něco společného s hrabáčem, ale myslím si, že maximálně ten čumák. Pojďme se podívat na ten výběh, tak máme ho takovej nějaký, řekněme, ani nevím, jak bych specifikoval ten tvar, to znamená kopíruje tady tu cestu, no a my jim sem těm hrabáčům teda musíme dát něco na to krmení a něco na to obohacení. Pojďme si tady hodit filtr, druh, to bude v tom filtru, tak hrabáč. Takže co vy chcete hrabáč? Hele, vy byste chtěli tady toto, jo? No jo, ale to se vám sem, to se, hele, tady by se mě to hodilo. Tady by se to hodilo. To je zajímavé. Tak počkej, tady bychom mohli teda udělat ten terén, maličko dolů, teď sem dáme ten výběh, vezmeme tady toto. Takhle bychom to sem mohli dát, počkej, dá se to teďka posunout malinko dolů, dá, jo. Dám to úplně dolů, tak. Aha, takže jinak, ono se to bude furt posouvat dolů, tak jak já to budu dávat. Jo, tak to jsem si myslel, že to bude jednodušší. Protože by bylo fajn, kdyby to tam třeba takhle jako trčelo, jo? To by bylo úplně bezvadný. Srovnat terén, připojené pozice, označit skryté bariéry. Tady, takhle, kdyby tam prostě to šlo dát, tak by to bylo super. Když to teďka pustím, tak jak se změnila ta plocha, po které oni můžou skákat ti hrabáči, no. Jo, nezměnila se. Tak necháme to takhle, akorát teda okolo postavíme nějaký ty šutráky. Vezmeme přírodu, šups, což je, tady toto jsou traviny, takže biom traviny, bezvadný, a zkusím to teda nějakým způsobem. No, to bude tady ještě problém. Tento kamen, hele, možná tento kamen.
Jo, možná bychom to takhle mohli udělat. Tak. Tady tento třeba pojďme otočit úplně, ať to... Tak, to je on čo? Teďka ten terén malinko kolem toho zvedneme. Jo, to bude vončo, tak, tady už toho moc nenazvedáme. Tak, pojďme to tady ještě zarovnat, no, tak. Myslel jsem si, že to bude lepčejší, ale myslím si, že z toho víc nedostaneme. Tak. Takhle. Jo, dívej se, oni, hele, něco to zlepšilo, nevypadá to zas tak hrozně, když toto posunu sem, toto můžu, a tak tady, hele, dívej se, každopádně hrabáč tady jde, asi si jde zahrabat, takže to jim tady necháme, to jim určitě hodně zvedne, já bych chtěl toho hrabáča, ne ten shooter, tak. To jim zvedlo, ano, obohacení zvířete potravou úplně maximálně a teď teda nějaký hračky, protože hrabáči si taky budou chtít hrát. Hele, hele, počkej, my se musíme dát ještě něco na to pití, jo, to teda ještě nesmíme zapomenout. Takže semka dáme to pití, bezvadný, a teď něco, hele, termitiště. Dáme jim sem, ježišmarja, co to udělalo. A dobrý, dáme jim sem teda určitě termitiště, což je obohacení teda potravou. Ale my bychom chtěli teďka obohacení a hračkama. Co je pro ty hrabáče hračka. Tak tady ta voňavka toho koření. Jedna, druhá, dívej se, mají to na 100%. A dívej se, oni měli teda žízeň, jak hrom, že se šli hnedka napít. Skvělý. Takže výběh pro ty naše hrabáče máme hotový. Ještě bychom potřebovali, aby tady kolem toho chodili ti návštěvníci. Tady máme nějaký odpadky. A jo, myslím si, že výběh se docela povedl. A hele, tam jde i dokonce, hnedka tam jde zrovna ten. Nějaký ošetřovatel, kdo pak to je. Max Polanský, bezvadný Maxi. Tady to máme napojený tady do té budovy. To znamená, co se týče přípravy těch jídel, tak dělají tady v té budově. Jo, je to tak. No a jak jsem říkal, tady do té části potom by se dalo ještě postavit nějaký ten stáneček. Možná by to sem přilákalo nějakého toho návštěvníka. I když on teda je stáneček tady a zrovna tam nikdo není. Ale tady třeba jsou jakoby ti lidi, jo. Už semka sami o sobě chodí, už je sem nemusím strkat. Takže to je dobrý. To vidím jako pozitivní. Že se trošku rozchodili i tady do té části vlastně, co máme ty terária, tak i sem ti návštěvníci chodijou. Jo, oni teda nechodijou jakoby dovnitř k těm teráriům, ale k těm stánkům. A zrovna jsem to řekl špatně, dívej se, a ti to jdou k terárkům nebo na záchod? Na záchod, ne? Ne, ne, k terárkům, bezvadný. No, tak asi jdou na ten záchod. Jednoznačně na záchod. Doufám, že po tom záchodě půjdete se podívat na ty terárka. Takže jak jsem říkal, jak tam postavím nějaký to vybavení pro ně, to znamená, ať jsou to stánky, ať jsou to třeba ty záchody, tak oni tam prostě chodijou. Tady koukám, máme psi hyenovitý, jo počkej, tento je mrtvej, a tento taky, ty brďo, a co tady, tento je živej. A ti to teda jsou mrtví, jo? Umřeli stářím, nebo jak? No, smrt stářím? Smrt stářím, fakt že jo, ty brďo. Tak přivolat veterináře. Ty brďo, já jsem si říkal, že jsou tam jak přibití. No jo, fakt že jo, ty brďo. Tak, no, nedá se nic dělat, tak jestli umřeli stářím, no tak budíš. To samozřejmě není nic proti ničemu. Co tady ten lév? Já už jsem se lekl, že taky umřel stářím, ne? Ten si tady vyloženě teda odpočívá. Já jsem jako, aha, já to mám zastavený, proto tam jsou jak přibití. Já jsem lva pořídil novýho a toto je teda ten starý.
Jasný, to je původní lev, kterýho jsme měli hnedka od začátku a tady jsem pořídil teda nový kusanec, aby jsme případně mohli odchovat nějaký zajímavý mláďata, takže on se může pářit s všema těma třema levicama, který by tady někde v tom výběhu mohly být. Tady je ta třetí levice. Tak uvidíme, jestli z toho nějaký mláďata budou nebo ne, protože ta si jde hrát tady s tímto, ne? Protože to je samozřejmě zajímavý magnet pro ty návštěvníky, ty mláďata, a to by mohlo nějakým způsobem třeba ty návštěvníky přitáhnout sem do tady té části toho výběhu. Zakousneš se do toho, nebo se do toho nezakousneš? Ona se do toho asi nezakousne. No, jo, člověče, asi se do toho zakousává, tak je to dobrý. A tady teda zatím dva návštěvníky, jo, návštěvníci. Tak, dva návštěvníky, to asi nepůjde. Jinak, co se týče té minulé epizody, tak jak jsem říkal, tady jsme si v té minulé epizodě postavili ten výběh pro toho medvěda plavýho, jo, tady občas nám tady prostě chodí nějaký ten návštěvník, moc jich není, ale chodí ho tady, tady jde další, tady jdou další, já si myslím, že jedna z věcí, co je sem táhne opravdu, tak je tady ten stánek. A koukám, že tady máme toho mladého tygříka, ale na toho jsme se vlastně dívali už v té minulé epizodě. Díval se, jak si tady celá rodina plave. Bezvadný. Člověče, bezvadný. Tak tady se pojďme podívat, jestli oni jdou opravdu k těm stánkům. No, i když oni se dívají na ty tygry, člověče. Fakt, že jo? Dobrý. No, a já jsem teda tady dodělal trošku to zatím výběhem pro ty medvědy. Takže jednak tady máme nějakou část, co se týče přípravy toho žrádla pro ty výběhy tady, to znamená jednak tady pro ty hrošíky, jednak pro tady ty medvědy plaví, já jsem z toho udělal oblast. A tady koukám, mají připravený plno nějakých věcí, z čeho teda můžou dělat to žrádlo pro ty zvířata. No, doufám, že se jim to tady takhle neskazí, když to tady mají jen tak prostě poházený. Možná by bylo fajn uklidit to tady do toho kontejneru. No a tady jsem samozřejmě teda udělal propojení takhle až semka. To znamená, kdyby byli co k čemu ti naši návštěvníci, tak nemusí ho opravdu využívat třeba k tomu průchodu až semka dozadu tady žádnou tu veřejnou cestu, ale můžou si klidně jít tady zadem prostě takhle v pohodičce, nikdo ji tam nebruší a myslím si, že tam i chodí, jo. Vidím, že tady je nějaký zaměstnanec, já jsem semka vlastně umístil odpočinkovou místnost, podíváme se, jo, a taky tam je jeden zaměstnanec, takže nějakým způsobem to funguje a to je určitě dobrý do těch zoologických zahrad vlastně odfiltrovat ty pracovníky tak, aby se nemuseli potkávat s těma návštěvníkama. Tady teda samozřejmě nehrozí, jako že by se tady nějak jako blokovali, jo, protože tady zas takovej formol není, ale pokud by se jich tady pohybovalo nějak víc, tak by samozřejmě mohlo dojít k tomu, že ten zaměstnanec by se nedostal dostatečně brzo k tomu výběhu, kam by potřeboval jít, tak proto je lepší samozřejmě dělat ty cesty jakoby odděleně. Stejně tak, jak jsem to vlastně udělal tady, v této části, kde tady je ten výběh pro ty mandrily, tady je výběh pro ty psyhyenovity, tady je výběh pro ty lvy a dokonce tady pro ty mravenečníky a tady vlastně takhle vede cesta, tady potom takhle tímto směrem jdou ke lvům, tady jdou k mandrilovi a takhle jdou k tomu psyhyenovitýmu. Je to postavený tady dole, takže ten návštěvník se nikdy s tím zaměstnancem vlastně nepotká, což je cílem tady tohoto. No, tady nám trošku rostou stromy, ale s tím si ten zaměstnanec ponce tam protáhne. Tady koukám, jsou připraveny taky nějaký žrádla. No a tady už vidíme, jak si pěkně prostě jde. Kdo pak to je, jestli ho dokážu namáčknout. No, to je nějaký Latiš Hahas. Jde prohlížet výběh 49, což je zrovna ten pěs hyenovitý, jo. A vidíte, že tady je docela formol, to znamená, oni ty cesty využívají zase. Momentálně, kde teda tady nikdo moc nechodí, tak to zase není až tak jako využitý, nebo nepřinese to takového užitku, ale určitě obecně je dobrý stavět ty výběhy tak, ty cesty pro zaměstnance tak, aby se nemuseli potkávat s těma návštěvníkama. Jo, tady je pěkně vidět, jaký tady je opravdu provoz. No a oni mají, koukám, dívej, jo, oni aj sami sebe jakoby zastavijou. Tak, ale já si teďka uvědomuji, že jsem chtěl tady udělat ještě jednu věc
a to přidat sem nějakého nového zaměstnance, což by měl být mechanik, jo. Mechanik, dáme ho semka, minimálně jeden, a přiřadíme tomu Mechošovi, já ne stromu, ale počkej, já si to zastavím, jinak toho mechanika prostě nechytnu. Dáme tomu mechanikovi, přiřadíme mu oblast, což jeho oblast bude medvěd plus hrošík. No a on se nám teda bude starat o ty výběhy tady, o toto, plus teda bude mít na starosti i tady toto. Což tady máme nějakou čističku vody a máme tady nějaký ten generátor té elektrické energie. Tak, takže to bychom měli. Tady koukám, jde zrovna nějaký mechoš. Kdo pak to je? Slefip. Takže, a tady koukám, nejede teda čištění vody, jo? Nekecej. A já vám jsem měl pocit, že jsme v té minulé epizodě řešili. Tak tady máme jedna, dvě části vody, které teda nejsou, které se nečistí. To znamená, tady asi teda postavíme nějakou čističku. Tak pojďme na to, zařízení. Šups, čistička je tady toto. A minimálně teda zatím to můžeme udělat takhle, ukáž. Já tam pak něco, když tak později dostavím. Tak, takže ukončí tohoto, to máme hotový. Pojďme se na to podívat, jaký je teďka dosah. Jo. Doufám, že je dobrý. No, není dobrý, protože my bychom chtěli, aby... Ještě nemáme tady toto teda. I když toto asi ničemu nevadí. Já jsem tady přemýšlel ještě nad jednou věcí, a sice... Že bych tady chtěl zrušit tady toto. Pojďme se podívat, jak je to s tou elektrickou energií. Co zásobuje tady toto? Jo, aha. Zásobuje to tady toto, ale to bychom mohli klidně dát jinam. Jo, tady to uděláme úplně jinak. Já zruším tady tyto dveře. Takže pojďme to zastavit. Pojďme ukončit tady toto. Tak, tady tyto dveře zrušíme, upravit bariéru, tak, to máme, a dáme ty dveře semka. Tady mě to přijde podstatně lepší. Tak, takže to je jedna věc, kterou uděláme. Tady v tom případě teda i můžeme zrušit tu cestu, protože to tady je jak pěst na oko, jo, to prostě nevypadá vůbec pěkně. Tak, toto samozřejmě můžeme, jestli je to tady potřeba, jakože to je potřeba, tak to můžeme postavit semka, jo, to není nic proti ničemu. Tak, takže to tady zůstane, ale tady nám prostě zmizne ten hrozný most, který tady byl. Tady si to pěkně můžeme zastavět prostě nějakým zelením, uvidíme. Možná se tady nabízí úplně, ale tady už nám to roste v tom, tady už nám to roste v té cestě. Tady by si to říkalo i o nějaký zajímavý výběhy, ale nebudu to tady už jako dělat, říkám, už tam máme těch zvířat dost a chtěl bych se opravdu pomaličku začít potom věnovat nějaké nové zoologické zahradě. Tady máme tady tento strom, ten bych určitě semka chtěl dát. Tak, takže tím nějakým způsobem zaděláme tady tu tady to obludárium, co tady bylo prostě. Ukáž toto. Jasný, tady můžeme takhle dát toto. Trošku tady přistavíme zeleniska, ať zakryjem tu ten agregát elektrický, no. A zas to tady vypadá líp, než to, co tady fungovalo. No a vstup vlastně pro ty zaměstnance je tady, což je podstatně lepší, že jo. Tak tady by měly být... Tady je chata ošetřovatele, to znamená, ti ošetřovatelé můžou klidně obhospodařovat tady ten výběh tady z tohoto místa. Tady stejně semka chodili až já nevím z jaké dálky, jo, no tak až stejně někde...
až odsuď, ty brďo, protože tady stejně žádná chatka nebyla, takže to bychom měli. To bychom měli tímto způsobem nějaký udělaný. Já už tady tuto zadní část de facto považuji jakoby za hotovou. Tady maximálně dodělám tady tuto část, dostavím tady prostě nějak tu přírodu, tady toto, aby to tady nevypadalo takhle osamoceně. A jinak říkám, doděláme tady toto, aby jsme to tady nějakým způsobem zaplnili. No a ta zoologická zahrada bude z mýho pohledu opravdu prostě už hotová, dodělaná. Pak se vrhneme zase na nějakou nový biom. Tady koukám, jedou autička. Pojďme se na to mrknout. A i s balónkama, bezvadný. No, tak nějací návštěvníci tam jedou. Tady jich jede třeba plno teda. Tak ať vám do toho nekousne nějaká žirafa nebo něco, až tam budete vevnitř. I když už jste kolem žirafy jeli, takže teďka už vám do toho žirafa nekousne. Tak, taky dobrý. No, takže... Pojďme se podívat na celkový data té naší zoologické zahrady. Jo, otevřeno, teď jsem nevěděl, to se dá i zavřít, čo mě překvapilo. Tak, rozloha 97 000 metrů čtverečních, tak to mě napište, jak vy máte velkou zoologickou zahradu. Já mám teda v této zoologické zahradě využitý pozemky 97 000 metrů čtverečních. A to mám teda, to bych řekl, že ju mám ještě docela malinkou. Tak schválně napište, jak vy máte velkou zoologickou zahradu. A roční náklady 140, ne, roční náklady daně, to nic není, návštěvníci v pohodě, tam já mám limit danej. Zvířata 275 zvířat a 48 druhů. Docela dost, čověče. Tady teda samozřejmě oni se někteří množijou, třeba tady ti hadi, to je prostě neskutečný, jakým způsobem oni se množijou. Někteří ani nejdou vypustit do té přírody, protože mají zrovna třeba nějakou nemoc. Tak, takže to máme, ukaž antilopy. Hele, tady ty hadi, pojďme se mrknout na tady ty chřestýše, no tak těch tady taky je jak můh. Taky bychom to teda potřebovali malinko probrat, protože když jich tam hodně, jak se na to na ně podívám, na ty chřestáky. No, jenom asi teda v rámci tady tohoto. Ne, tady. Chřestýš. Takže můžu vyhodit tady ty dva nejmladší, vypustit do přírody. Jo, bezvadný, tak. Hnedka se tam budete cítit líp. Jo, bezvadný, takže to bychom mohli klidně ještě tady projít. Tady máme ty anakondy, tady jsou ty listovnice a ty jsou celkem v pohodě. Všechno máte dobrý, nenastaveno, ale když to máš všechno dobrý, tak co tam máš? Tady máme co? Tady je... Kameleon, leguan, pardon, teď jsem se spletl. Tady máme co? Smrtonož zmí. Jak je na tom ten smrtonož? Já se vždycky špatně kleknu. Jo, všichni to mají v zeleným, vypadá to, že i smrtko. Tady ty niali asi by potřebovali trošku pořit. Hele, pakobra východní, dívej se, kolik je tam těch pakober. Kde jsou ty pakobry? Ty brďo, těch tam je teda. No, tak je taky nějaký vypustíme do přírody. Ne, samce si necháme. Samici si taky necháme, tu nejstarší samici si musíme nechat. A nejstaršího samce a vypustit do přírody. Jo, bezvadný, takže nové 4 pakobry. Jsou to pakobry východní? Kde to ty pak... Tady, pakobry východní, takže 4 nový pakobry východní jsou na světě, jo? Vypuštěny. Nechtěl bych takovou pakobru jakoby potkat. Tak, každopádně, to máme asi pro tuto epizodu všecko, takže dodělali jsme si tady malinký výběžek. malý výběh. Tady dostavím nějakou přírodu. No a jediný, co nás ještě čeká, tak je tady tato část. Toto nějakým způsobem doděláme.
já dodělám tady toto, no a bude mít zoologickou zahradu hotovou. A samozřejmě, jakmile bude ta zoologická zahrada hotová, tak já ji umístím i na ten Steam, abyste si ji případně mohli stáhnout. Mohli jste si ji prohlídnout, případně předělat nebo nějaký ty věci, které tady vevnitř jsou, tak abyste je mohli využít pro ty svoje zoologické zahrady. Takže na to se určitě můžete těšit. No a vám všem děkuji za sledování. Napište nějaký pěkný koment, kdo stavíte zoologickou zahradu, tak napište, jak máte vy momentálně velkou zoologickou zahradu. No a uvidíme se u další epizody. Mějte se fajn a zatím čau.